Dobrý den, ráno, nebo snad večer. Moje jméno je Ačko, já vás vítám u třetího dílu v Pony 3D Kreatoru. V minulém dílu to celkem dost čumělo, takže v tomhle dílu už by to mělo být lepší, protože mám mikrofon. A dneska budeme dělat rarity. Tak, pustíme se hned do toho, takže rarity je holka. Samozřejmě ona je taková ta elegantní, taková ta krásná. Tady bych nic neměnil. Standardní ženská pozice, myslím. A ten je bílý. Takže to čistá úplně takhle krásně je bílá. A to dáme i zde. Zde. Tak a taky tak. Výborně. A nyní tady máme uši. Ty bych asi nechal. Počkej, možná zmenším. Ona není zase takový Ivan. Takové normální nějaké. Tak, teď jsou tady oči. Ona má takové elegantní, takže bych jí. Ale co ty normální dvě? No. Já bych ji asi nechal tyhle. Barva očí. Mají takové krásné modré. Takže dám modrou. A s takovou ne. Trošku světlejší. Tak, šedý, to šlo, takže to kopíruju a vložím to zde a zde, výborně. Nyní tady máme, ona je rarity, mám tady jak kdyby řasy. Rarity, a protože je to rarity, tak jí dáme i raritiny oči. Tak, výborně. Nyní přijdou vlasy, tak to je rarity. Rysy. Dvě, rarity. Tež rarity. A rarity. Rarity, kde je rarity? OK. Rybou jdeš dvě. Fakt to je nějaký dcera. Ne, si dám srandu. Ano. Och, an. OK, výborně. Ale ta barva, to by rarity s ní šílela, takže barvu ji budeme muset upravit. Takovou nějakou fialovou musím mít. Proč nemá takovou, no? Tak. No to je přesně jí, no. Že tady nemá. To kopíruju. Všude vložím. Tak. I tak. A tohle ale ne. Tak tohle akorát. Tak. A trošku to stmavíme. Takhle. A okopírujeme. Tak, já myslím, že dobrý, akorát. Tak. Výborně. A už se blížíme pomalučku k finále, ale velmi pomalučku. Takže je to. Má normální roh. Proč si tu nezjeví? Proč je Pegasus? Není Pegasus. Tak a normální roh.
Výborně. Taky, takhle. Ne, vlastně to není ten, že? Takže to jdeme bílou. Tak. Tak. A to roh. Jo, tady má takový šedý. Takže jdeme nějaký takový trošku světlejší ještě. Ještě trošilinku světlejší. Tak, teď je perfektní. A Cutie Mark bude mít rarity. Výborně, výborně. Magnifico. Takže... Ne, ale... No ne, no ne. Ale... Nebo čekat. Ježiši, rarity. Ty v tom vypadáš, aby se to by vůbec nehodilo. Ale ne. Raritiny, já vím, ale my teď neděláme rarity jako... Víte, jak musím. Takže... Tady máme ty jejich ty a tohle je zrovna raritina. Ale ona to má počkat. Já se smrknu. Rarity element. Tak. Tady teda dáme teda na zlatou. Tak. Použijeme na takovou normální fialovou. Tak. A myslím, že... Co bychom tady měnili na tváři? Nic, nic. Chci víc. Extra. Takže nic. Takže myslím, že bychom rarity měli. Takže dáme dovolenou picture. Ježiši, ne. Tak. Dovolenou picture. Uložit. A tran taradan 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 taradada, máme rarity. Takže díku, že jste se podívali na dnešní díl našich 3D tvoreb. A v příštím díle už se vrhneme na můj nejoblíbenější a to je Rainbow Dash. A já se s vámi pro dnešek loučím, dejte like, koment, takové věci. Já se s vámi pro dnešek loučím a pro zatím čau.